Tam byli fakt všichni a já jsem jim řekla, hele, jestli mě tam prostě zvolíš, já se vůbec neurazím, já beru v potaz to, že já říkám, že mi je zlé, což je prostě holej fakt. A jestli mě tam dáš, tak v pohodě. Úplně v pohodě. To slyšela prostě i Kateřina, prostě i všichni ostatní, co tam byli. A nemůžu za to, že mě prostě měli rádi. A že mi prostě jen říkala, ne, já ti tam prostě za žádnou cenu nedám. Já chci, abys tady se mnou byla. Jseš mý zlatíčko prostě. Děláš tady dobrou náladu, všechno a my tě tady chcem. Byla jsem tak unavená z Čech od těch dětí, že jsem první asi dva dny chrápala. Co si tam pak říkal, je pirát. A já mu říkala, děti, ty máš taky malou, ty to prostě víš, jako, která tady by, takže to se jako pousmala, pak už jsem teda nechrápala, pak už jsem to jako, musím říct, že jsem tam dobře jakoby spala, ačkoliv to bylo hodně jako tvrdý spaní. To je prostě takový jako Pepův humor a já se jako umím sama za sebou dělat legrace a když vlastně i tenkrát mi přišla ta nabídka, tak on se mi úplně vysmál do obliče, jakože co ty tam budeš dělat, ty tam umřeš. Ahoj, já jsem Eliška a mým dnešním hostem je pravděpodobně nejdiskutovanější osoba letošní řady Survivoru, Ornella Koktová. Ornello, díky, že jsi přijala pozvání. Ahoj a děkuju za pozvání. Tak jako vítěz si neodešla, bohužel. Tak jak moc tě to mrzí? Tak ten fakt, že nejsem vítěz Survivoru, mě asi úplně tak jakoby netrápí, protože já jsem primárně do tohle pořadu šla s tím, že jsem si chtěla zažít nějaký nový jakoby dobrodružství do života, což mi to i dalo, takže já jsem v tom asi směru asi spokojená, i když ne úplně s tím, jak to vlastně skončilo. No a když bys to měla nějak shrnout, tak jak si myslíš, že si to na tom ostrově celkově zvládla? Tak na to, že jsme od prvního dne vlastně neměli žádný oheň, což se rovná žádný jídlo, tak si myslím, že jsem sama sebe ještě překvapila, že jsem tak dlouho vydržela. A co bylo nejtěžší? Bylo to jídlo nebo celkově ty podmínky? No, já musím jako říct, že já jsem tam jela s tím, že jsem připravená na to, že tam bude nějaká jakoby špína, absence hygieny, že prostě tam budeme ležet na něčem tvrdým, že prostě všechno bude od písku, že nebude žádná kosmetika a tak. S tím jsem tak jako počítala. Dokonce i s tou jako havětí typu pavouci a tak, tak to jsem tak jako taky už nějak jako vstřebávala dopředu. Ale opravdu to jídlo, které je to palivo pro to tělo, tak to mě vlastně jako zlomilo, si myslím. Ty jsi zmiňovala to jídlo. Já jsem právě koukala, že tím, jak vlastně vy jste tam jedli ty kokosy, tak hrozně moc lidí si tam vyloženě stěžovalo, jaký mají vyloženě křeče v břiše a takhle. Taky se tě to týkalo? Jo, tak ty křeče v břiše by se ještě daly nějakým způsobem přežít, což my holky jsme na různý křeče břicha jako zvyklí. To spíš tam kňourali ty kluci v tom kmeni a bylo to jako spíš o tom, že pak já jsem postupem času měla takový jakoby návaly jako malátnosti, slabost, točila se mi neustále hlava. Stála jsem třeba na místě a z ničeho nic se mi totálně rozbušilo srdce, jako kdybych zrovna sprintovala. Pak se to samo z ničeho nic zase zastavilo. A nebo jsem třeba viděla, nevím, lidi, že mají tři hlavy místo jako jedný, že jo. Nebo takový ten pocit, jako kdybych byla jakoby opilá, ačkoliv jsem střízlivá a prostě úplně jako mimo. Takže to bylo na tom úplně jako nejhorší a ten kokos. My jsme byli zrovna na místě, kde nebyl nějaký palmový háj, my jsme tam měli snad dvě palmy nebo tak. Takže jsme měli jeden kokos na den na celou tu naší docela početnou partu lidí. A takže to bylo jako pár gramů kokosu na den, což úplně jako nefungovalo, jako že by nás to nějak zasytilo, ani jsem necítila, že by mi to dodalo nějakou energii. A pak jsme vlastně chodili do moře a tam jsme ještě trhali mořskou trávu a tu jsme jako jedli jak králíci. Takže to byla ta strava. No. No a po jak dlouhé době jsi vlastně měla tady ty stavy malátnosti a tak? No, tak to bylo docela jako rychlý. Určitě jako třeba po pěti dnech mi bylo už jako od těch jen bylo prostě furt blbě. Jo, že já jsem šla prostě do těch soubojů s tím, že prostě je mi blbě, necítím se dobře.
Ale ty lidi v tom kmeni byli jako fakt hrozně jakoby fajn, takže mě hrozně jakoby podporovali. I ten třeba mikýř, prostě jako to zvládneš orny, to nějak překonáš a takhle. Takže jsem se jako vždycky jako vybičovala k nějakému jako výkonu, abych to nějak jako vydržela, ale pak postupem času se to vlastně začalo stupňovat a zhoršovat. Kolik se tam vlastně zhubla, když tam takhle nejíte? No tak to nemám úplně jako přesný číslo, protože já jsem vlastně pak skončila v nemocnici, tam žádná váha nebyla, potom co jsem se vyškrabala z té nemocnice, tak jsem byla na takovém jako hotelu nějakou dobu, tam taky váha nebyla a pak už jsem jako začala nějakým způsobem se vracet do toho normálního jako jídla a no a když jsem se teď nevím, asi 4 dny zpátky měřila, tak jsem třeba zjistila, že mám o 4 centiáky na prsou míň, takže neřeknu kila, ale přes prsa je to 4 centimetry. To tě mrzelo? Ne, já bych řekla vůbec, já ty větší poprsí, to je břímě. Já vůbec nechápu lidi, co jdou na zvětšení prsou, protože vůbec na to podle mě nechoďte, to je prostě strašný. Najít oblečení, co by člověku bylo, někde to je, tady se to zase rozepíná, bolej z toho záda, je to hrozný boser, když to takhle řeknu, vůbec. Takže aspoň něco ti ten Survivor takhle dal. No, jo, trošku mám větší prsa, dobrý. No a jak jsi vlastně připravovala na Survivor? Připravovala jsi nějak ten jídelníček, že jsi třeba nějak omezila něco, nebo jaké byly ty přípravy? Tak jako, no já jsem se na to nějak jako nepřipravovala, protože se věnuju biznesu, do toho mám prostě děti a je to hrozný masakr, jakože já ani nechápu, že z ničeho nic z rána je najednou večer. Takže nejsem takový ten typ holky, co je třeba, nevím, single influencerka a má celý den na to si jako špekulovat nějakou přípravu. Ani nemám tolik času jako mikýř, který šel na kurz přežití, který mu byl ve finále úplně k ničemu. A dokonce jsem i slyšela, že některý lidi dopředu začali jíst jako rejži, aby si jako na ní zvykli. Jste jako blázni? Proč to děláte dopředu? Vůbec. Kdo tam půjde příště, tak normálně jeste, co můžete. Užívejte si to, pak to bude krušný. A když jsme u toho jídla, tak vím, že ti lončtí účastníci říkali, že vlastně každé to ráno se tam dostávají nějaký jako vitamin, nějaký šumák. Měli jste to taky? Nebo vůbec? Ne. Tak my jsme vůbec žádný jako v úzovkách doping jako nějak neměli. Až když jsme třeba, nevím, jako fakt nám bylo ouvej, tak třeba doktor může, nevím, podat, nevím, možná trochu magnézia nebo takhle, ale rozhodně to není o tom, jako že by někdo v zákulisí vyčaroval třeba, nevím, hamburger, který vás spasí, tak to vůbec, ale zase, co si budem povídat, nějaký jako šumáček, i kdyby člověk dostal, tak jako to fakt člověka nespasí. No a co se týče té hygieny, tak já vždycky někde vidím, jak se zjeví nějaká fotka, že vlastně tam za rohem máte koupelny, sprchy, záchody a tak. To je nějaký dobrý Photoshop. Nebo že já tam žádný sprchy, nic tam vlastně není. Jediný, jako, co by jako je k dostání, tak jako když to jako holka prostě jako dostane menstruaci, tak jako nějaký tyhle ty potřeby se dostanou, takže to bychom asi nemohli vůbec fungovat. Zajímavá věc je, že se nám tam všem cyklus úplně synchronizoval, takže a hlavně jako rozhodil a ještě do toho synchronizoval, takže jsme byli hodně holky jako hotový, jako hrozný to vlastně, takže beru to i tak, že to je další jako nevýhoda nás žen, že to si třeba ty kluci vůbec nedokáže představit, že my jdem sice na ten souboj, který je hrozně těžký, je na hrozném vedru, protože tam bylo třeba 45 stupňů na přímém slunci, což je nepřenosná věc pro diváka. A do toho prostě jsme měli ty svoje dny a byli jsme hladoví, bolaví a měli jsme podávat ty hrozně jako šílený výkony. Takže strašný peklo v tomhle smyslu. Jak jsi to zvládala psychicky, tady tu souhru těch všech věcí? No jako po psychické stránce jsem na tom nebyla jako špatně. Mě fakt jako spíš jako selhával, jako jak to říct, ten organismus, jako že prostě to fakt jako takhle tělesně jako fakt padalo dolů. Takže mě nějak jako nezlomil třeba jako stesk po rodině nebo tak, hlavně potom, když už x dní člověk prostě nic nejí, tak jeho mozek úplně jako spadne do takového nouzového režimu, kdy už myslíš jenom prostě na jídlo.
kde sehnat jídlo, jak se najíst, nebo jak vyhrát nějaký ten souboj. Dokonce jsme jednou zahlídli stádo krav a opravdu jsme jako na ně koukali, jak kdyby to byly chodící jenom stejky. A furt jenom jsme se v tom kmeni bavili o jídle, o jídle, o jídle, no. A pak už jsme ani nebyli schopni pořádně artikulovat. A jak moc se to podepsalo třeba na vlasech? To vím, že většinou ty holky to odnášejí tímhle. No to bylo hrozný. Potom vlastně třeba první sprcha po tom, co jsem odešla z toho Survivoru, byla taková, že jsem se musela posprchovat asi na 7x. Vyšamponovat na 7x, úplně tekla úplně nějaká, nevím, sporu, nějaká hnědá, prostě voda, prostě fakt jako hnus. A měla jsem plný ruce chuchvalců vlasů, protože vlastně my nemáme tam ani hřeben. Takže jsme měli hledat třeba vidličku a jako Ariel jsme se snažili jako něco česat. Ale teda, když nemá člověk žádný fakt ten kondicionér celý dny, ani šampon, nic, tak ono i s tou vidličkou toho jako hodně vlasů pryč, takže to není taky úplně super jako řešení. No a potom, co jsi teda přišla na ten hotel, jak jsi říkala, tak jsi teda dala několik sprch a mohla si hnedka kontaktovat právě ty své nejbližší? Ne, ten Survivor je docela jako těžký i v tom, že jako není to o tom, ani ta rodina, jako taková, pokud tam opravdu, nevím, by se nestal nějaký jako mega extrém, tak ani ta rodina vlastně nemá o tom účastníkovi žádný informace, takže Pepa ještě po tom jim kolapsu dlouho vůbec nevěděl, že co tam vůbec proběhlo, že jsem byla v nemocnici a byl úplně odstřižený od té mý vlastně reality. A vlastně tam jsem si pobyla jako delší dobu, no, takže jsem se mu ozvala de facto nedávno, že jsem na cestě a že jedu domů, což bylo docela v šoku. A když jsem zmínila něco o nemocnici, tak byl úplně, ježišmarja, že jsi v pořádku, co se stalo, takže byl vyděšený, takže jsem si na druhou stranu říkala, že bylo vlastně fajn, že vlastně ty lidi hned nevolají, jakože je v nemocnici tohle, protože už toho měl naloženo doma hodně. I tak. Ty jsi teda říkala, že je to hodně předtočené, tak jaké to bylo vlastně po návratu sem? Chodila jsi třeba na nákup inkognito s kapucou, nebo? No, já jsem zrovna mezi takovýma, nevím, jsem prostě člověk, který ho hodně naháněli, jo. A ono, i co se týče ve spojení s toho Survivorem, tak mně přijde, že se to mý jméno asi jako o něm mluvilo, bych řekla, v těch médiích, v tom bulváru asi jakoby nejvíc. Takže a hlavně už pak šly i spekulace, jako jestli jsem tady, nejsem tady a tak podobně. Takže jsme z toho byli trošku vyschýzovaný a Pepa mě nepustil ani prostě pro rohlíky nikam. Byla jsem teda doma, což vlastně mě vůbec nevadilo, protože jsem si tak jako musela trošku jako zvykat, že jsem zpátky vůbec jakoby doma i na ten časový posun, na to, že najednou můžu si normálně jakoby najíst a tak, takže mi to vyhovovalo, ale ve chvíli, kdy jsem chtěla aspoň do lesa na procházku a on mi řekl, ať se za masku jako nevím, Julia Roberts, kdyby šla někam do davu, tak to jsem říkala, prostě mě už jako se už uklidni, aspoň tu procházku, no, bylo to trošku věc. Takže už se nemohla dočkat dne, kdy to všechno pomine. Ano, přesně tak. Jako já si úplně vážím takových obyčejných situací, jako dojít si do samošky prostě pro rohlík. Jo, a ne, že bych se jako vnímala jako nějaká největší superstar vůbec, ale prostě ty pravidla toho Survivoru jsou opravdu striktní a teď prostě nemusím řešit už nic, žádný maskování, jako naopak. Kdybych šla s těma brýlema nikam, tak mi přijde, že o to víc bych jako si říkala, že to je nějaký magor s brýlema tady. A teď, když přijdeme k hráčům, tak první vypadla Adéla, která tě teda strašně zkritizovala. Co jsi říkala na to její tvrzení, že vlastně od začátku to chceš vzdát a takhle? Tak ona, já jsem se teda už to jako pustila, co o mě říkala, docela jsem koukala. Na to konto mi poslala, nevím, i v jednu ráno strašně hlasovek, že vlastně jí to hrozně mrzí, co ho mě jakoby říkala. Ona byla trošku jako takový vyděšený štěně, když to takhle řeknu, protože já nevím, já jsem jako, nevím, vidět, nebo jak bych to řekla, nebo komunikuju s médiama už nějakých, nevím, 12 let. Takže to
tak už to mám trochu jako na háku. Ona je ze všeho jako vyděšená. Já jsem říkala, ne, neboj, nebudu s tebou víc nějakou v uvozovkách, jejími slovy, mediální válku, to ne. Ale přišlo mi zbytečný, že to tady nějakým způsobem rozebírala, protože ona vlastně říkala jako v jiný větě v podstatě, že ona hrozně pracovala, já jsem nic nedělala a pak vlastně řekla, že celý hodiny hledala imunitu. Tak jako celý hodiny hledala imunitu, no, tak to bylo. Já tady nebudu asi úplně rozebírat, kdo co dělal víc, protože to bylo o tom, že kluci prostě si udělali plán přístřižku, my jsme tam nosili balvany, snažili jsme se něco ulovit, já jsem ulovila, nevím, 3 kraby, přitáhla jsem je, i když jsme je neuvařili, neměli jsme teda ten oheň, bohužel, tak jsme je pak pustili, ale prostě dělala jsem tam nějakou akci, takže já mám jako svědomí nějakým způsobem čistý. A spíš mě jako zaráží, že jsem pak zaslechla, že sama o sobě říkala, že si diagnostikovala otřes mozku po páru ze sudu. Já jsem to viděla z větší dálky, takže jsem to úplně jako neviděla, jak to bylo z té druhé strany. Ale potom, když jsem si to na tom voju pustila a viděla jsem, jak spadla ze sudu přímo na zadek, na písek, a říkám, a kde byla ta rána do té hlavy? A potom vlastně úplně v pohodě vylezla na ten sud, všechno odehrála úplně v pohodě, v kmeni neříkala, že by jí bylo nějakým způsobem špatně, ani že by se jí točila hlava, ani že by třeba zvracela, což jsou vlastně příznaky otřesu mozku, tak jako přijde mi to takový úsměvný, jako ne, že bych to nechtěla do ní nějak, jako nebudu to dál rozbírat, ale komentovat někoho, diagnostikovat si něco takového a ještě pokračovat dál a dálko ne. Takže myslíš, že spíš si tím chtěla omlouvat to, že se jí tam úplně nezadařilo v tom souboji? No, tak ona tam hlavně byla 5 minut, takže ona úplně těch témat asi jako moc neměla. Je pravda, že já jsem říkala, jako, že není to tady úplně jako super příjemný, když nemáme ten oheň, to jsme ale říkali kompletně úplně všichni a ona vlastně i mi řekla vlastně v těch hlasovkách, že jí naštvalo to, že jsem vlastně řekla, že ona v tom kmeni úplně jako nedělala. Jenomže my ty rozhovory, takhle ty solo rozhovory v tom pořadu dělali všichni. A zrovna mě tam střihli, že já jsem to řekla, jinak jsme se na tom kompletně celý kmen shodnul. A všichni říkali to samý, takže i kdyby, jak tam byl Sebastian a já, tak říkali to i všichni ostatní. Ale nevím, no, přijde mi to takový usměvný. A ona se ještě mluvila o tom, že jste byli domluvené, že bys měla odstoupit na kmenové radě. Je to pravda? Tak kdybych chtěla odstoupit, tak se to asi jako uskutečnilo. Každopádně můj úkol před kmenovkou byl takovej, že jsme nechtěli, aby Adela našla individuální imunitu. Takže já jsem s ním strávila v podstatě celý odpoledne a jasně říkala jsem jí věty typu, jo, bylo by snažší být prostě někde na hotelu, dát si tu její oblíbenou palačinčičku, koktejl a koukat jenom na to, jak šplouchá oceán. Ano, o tom jsme se prostě bavili. Tak jako, ale to je všeobecný fakt, že by to bylo jednodušší a příjemnější, než tam zažívat tu tvrdou realitu. Takže jsme se takhle jako různě bavili a ona to prostě pak pochopila tak, že prostě to dopadne podle jejich představ, no. Ona snad i řekla něco ve smyslu, že tebe ani vlastně nebavily ty výzvy, že si do toho dávala jako nejméně. Jak to vnímáš ty? Užívala jsi aspoň některé ty výzvy? Tak jako nepřijde mi, že bych do toho dala nejmím, protože já nevím už, jak byla ta první výzva a já byla na té štafetě, tý, která jako musela po tom laně nahoru vzít nějaký to seno a přenést ho za suchýho stavu tam na ten oheň, tak třeba je jako plno lidí. Jsem pak koukala právě na těch záběrech, že to namočili. Já jsem to ani nenamočila, takže jsem to splnila. Pak tam byl ten velký parkour třeba s tím bazénem, že jo, a těma různýma prolizačkama po lanech. Tam jsem byla i rychlejší než třeba ten hasič a podobně, jako, že mě tam i Ondra chválil. Takže tu mi přijde, že bylo slušný i ta individuální imunita, ten boj. Jsem byla 4., tak to mi taky přijde docela slušný. Takže jako ne, není moje hobby dělat parkoury, to řeknu jako otevřeně, nejsem jako, že bych to jako vyhledávala, ale zároveň mám svědomí čistý, že když jsem tam byla nasazena, tak jsem do toho dala prostě maximum. A můj poslední souboj, tak to bylo, že už jsem měla úplně z posledního,
a málem jsem skolabovala už tam, takže taky podle toho to vypadalo, to bylo příšerný, ale i přesto mě v kmeni vlastně lidi, kteří věděli, že mi prostě bylo fakt zlé, tak mě pochválili, že jsem prostě to přešla a zvládla jsem to, takže nemám prostě z toho stres. Mně přišlo, že od začátku vlastně ti lidi z toho kmene, tak bylo tam neustále slyšet, Ornella tady vlastně ani nechce být. Překvapilo tě, že tě nikdo nedal do duelu? Třeba Jenny tě mohla dát do toho duelu s Denisou? No, oni, vlastně já jsem zažila dvě kmenovky a Ondra se tam vždycky zeptal, jo, ať zvedne ruku ten, kdo se cítí v ohrožení. Ani jednou jsem to, tu ruku nezvedla. Ani jednou moje jméno nebylo napsané a já si jako osobně myslím, že ten Survivor není primárně jen o těch fyzických výkonech, ale i nějak jako o té sociální hře. Já teda jsem to jako nebrala jako hru, já jsem si vloženě s těma lidma sedla, fakt jsme se jako hezky povídali tohleto a bylo to i vidět. Oni mi říkali všichni Ornelko, Orlínsku, takhle mě prostě oslovovali a naopak mě všichni furt podporovali, takže to fakt jako nebylo o tom, že by mě chtěli jako vyhodit. A neřekla jsi třeba v nějakou chvíli, že OK, když by mě teďka dali do duelu, že by to vlastně... Ale počkej, vlastně jsem nezmínila to, že ty si říkala, že mluvili o tom, že bych jako šla klidně pryč a tohle. Ano, bylo mi zlé. A já jsem, ano, řekla jsem i Kýřovi, nebo jen říkám, hele, když mě tam dáš, já se neurazím. Pro mě je to prostě hra, vy všichni víte, moje tam byli všichni, já jsem nebyla takový ten člověk, co šel někam do křoví a tam si něco povídal, jako Adéla třeba. A dobrý, je to součást té hry, ale dobrý. Ale tam byli fakt všichni a já jsem jim řekla, hele, jestli mě tam prostě zvolíš, já se vůbec neurazím, já beru v potaz to, že já říkám, že mi je zlé, což je prostě holý fakt. A jestli mě tam dáš, tak v pohodě, úplně v pohodě. To slyšela prostě i Kateřina, prostě i všichni ostatní, co tam byli a nemůžu za to, že mě prostě měli rádi a že mi prostě jen říkala, ne, já ti tam prostě za žádnou cenu nedám, já chci, abys tady se mnou byla, jsi mý zlatíčko prostě, děláš tady dobrou náladu, všechno a my tě tady chcem. A tohle v podstatě mi řekl i Mikýš třeba, jo, když jsem mu taky řekla, hele, neurazím se, tak nemůžu za to, že mě tam prostě... Chtěj. No a přišla nějaká chvíle, když ti bylo vlastně hůř a hůř, že jsi řekla, že ten duel by vlastně byl jako určitým vysvobozením pro tebe? Jako určitě mi to problesklo hlavou, to rozhodně, že jsem si třeba i říkala, když byl ten duel, tak jsem si říkala, tyjo, a ona ta Kateřina jde určitě na nějaký ten hotel a bude mít prostě už nějakou jakoby pohodu, ale zároveň i to, jak mám ty děti, tak jsem si říkala, ale ne, prostě Orny, ty to prostě jako tady jen tak nevzdáš prostě a měj čistý prostě svědomí, že si prostě do toho dala všechno, protože já nejsem člověk typu, který prostě když zažije nějakou komplikaci, ať už je to třeba v biznesu, ve sportu nebo někde, takže bych, nebo i ve vztahu, tak je prostě problém a já bych řekla tak a už to ukončujeme prostě. Ne. Já jsem taková, že jako hledám nějaké jakoby řešení a chci mít sama před sebou ten čistý stůl, že si řeknu, hele, ty ses prostě jakoby snažila a udělala si pro to prostě, co si mohla. No, takže vlastně mám to před sebou jako srovnaný to, že vlastně jsem to pak vlastně z vlastní vůle, ze zdravotních důvodů ukončila. A ty už jsi zmiňovala ty děti, tak jak moc ti na ostrově chyběl? Čekala jsi to horší, nebo? No tak jako já za první nejsem nějaká matka plačka, jo, takže jako vím, že jsem v tomhle ohledu docela jakoby statečná, ale zažívala jsem tam jako pár fází, že nejhorší bylo asi na letišti, kdy, jako, kdy jsme se fakt jako museli loučit, tak to mě jako hodně vzalo. Bylo, nevím, asi 6:30 ráno a já se normálně musela dát pak jako dál u toho gateu dva jacky, abych se jako srovnala prostě, jo, takhle po ránu. A to jsem ještě člověk, co jako nějakým způsobem nějak nepije úplně alkohol. Tak to mi jako pomohlo, pak jsem jako seděla vedle Denisy v tom letadle, jak to mi taky to pomohlo. No potom vlastně to bylo v pohodě, třeba první, nevím, 3-4 dny na ostrově, to jsem si tak jako od nich odpočila. Byla jsem tak unavená z Čech od těch dětí, že jsem první asi 2 dny chrápala. Co si tam pak říkala, je pirát. A já mu říkala, děti, ty máš taky malou,
ty to prostě víš, jako, která tady bije, takže to jsem se jako pousmala, pak už jsem teda nechrápala, pak už jsem to jako, musím říct, že jsem tam dobře jakoby spala, ačkoliv to bylo hodně jako tvrdý spaní. No a potom jsem měla další fázi, že když jsme se bavili s Pirátem vlastně, že my jediný dva máme jakoby děti, z toho jeho holčička je o měsíc starší než moje holčička, takže jako jsme se o nich jako hodně bavili a tak, takže jsme se tam jako občas jako zasteskli, ale jako ne, že bych se tam nějak zhroutila a hrozně brečela, ale jako zasteskla se mi. A potom přišla úplně ta nejhorší fáze a to byla ta, že jsme byli tak vyčerpaný, úplně chodící zombíci, bez toho jídla, bez ničeho, že ten náš mozek se dostal do nějakého nouzového stavu. A mysleli jsme pouze fakt, jak už jsem řekla, jenom na to jídlo. Takže vlastně to úplně, jako je to strašně jako zajímavé, to jakoby prožít, protože člověk si řekne, jo, to není možný, ale opravdu všechno se odstřihne. Úplně všechno a vlastně je tam ten úplně ten základní prostě put přežít prostě. Tak to se pak stalo, no. No a odjížděla si, nebo odletala si s jistotou, že Pepa to tady zvládne úplně v klidu? Tak jako Pepa už si jednou takovouhle podobnou situaci prožil, když vlastně já po porodu s Lily měla komplikace zdravotní, byla jsem nějakých 17 dnů na jipce, pak na oddělení normální a fakt jsem byla odstřižená od nich, že jsem byla úplně jako vysílená a fakt na tom špatně. A on tenkrát vlastně zvládnul distanční výuku s Quentinem, protože byl ještě covid. Sven v tu chvíli začal chodit a do toho tam měl toho novorozence, což byla Lily a to je mimino, který vám řve každý 2 hodiny, že má hlad, takže jako i v noci, že jo. Takže to měl totálně šílený koktejl a teď už jsou teda větší, takže už jsou to takový víc parťáci a já vlastně neměla takovej strach o to, jak to tady zvládne, protože jeho mamka ho jako do života hodně připravila, což mě jako i inspiruje, že prostě vypustím i svý syny, aby měli základně vařit, prát, tohle žádný jako žena je otrok vůbec. Takže věděla jsem, že všechno Pepa tohle umí a tak jsem mu věřila a neměla jsem jako obavu, aby jestli to tady zvládne nebo ne. Spíš byl divný pocit, že je člověk fakt odstřižený úplně od té reality a nemá ten kontakt žádný a žádný prostě informace, co se vlastně v Čechách a doma vlastně děje, no. On ten Pepa vlastně pro tebe dělal takový de facto deníček na těch sociálních sítích, tak už si to měla možnost všechno zhlédnout. Jo, oni teda, ty záběry nejsou zase tak dlouhý, ale jako zkoukla jsem to a i jsem ho jako pochválila, jak to všechno tady ved, že vlastně zvládnul takovou dobu to prostě, že ty děti prostě ukočírovat sám, protože to není žádná sranda, do toho se musel prostě starat ještě o ty mý firmy. Takže to taky vůbec není žádná legrace. A takže jsem si u toho jako trochu poplakala, jako když jsem nějaký ty záběry viděla a jako hodně jsem ho pochválila a obdivuju ho. No a jak reagoval na to, že vlastně nakonec si odstoupila sama? No vlastně potom, co já jsem vlastně odstoupila, tak on ještě hodně dlouho potom vůbec jako neměl ponětí, jako, že v té hře vůbec nejsem, že jsem vůbec byla v té nemocnici. Prostě opravdu ta rodina je úplně odstřihnutá. Ono je to asi i z důvodu, aby se třeba nikdo nepodřek v tom reálném světě a neprozradil to nějakým způsobem třeba nevím, nějakým diváku, aby se to nešířilo. Takže když vlastně jsem mu až mohla třeba zavolat opravdu jako reálně až z letiště, že hele, teď odlítám prostě a přiletím tehdy a tehdy, tak byl úplně v šoku prostě, jo. Takže, ale pak říkal, byl rád a řekl mi vlastně, že jsem vlastně vyhrála takovou naší interní sázku, protože mi řekl, že tam nevydržím ani 2 dny a já jsem mu řekla, ty já tam vydržím no minimálně 2 týdny a ty jsem překonala, takže vlastně pak řekl, no tak jsem měla, tak s ním jsem prohrál, no. Zvládla jsi to nějak. No jak jsi právě reagovala na ty jeho komentáře? To bylo vždycky, že někde byl tvůj příspěvek a on, no stejně to tam nedá. Jo, já jsem dokonce viděla nějaký to video, jakože z něho udělali to nejmín podporující a manča, jako to nedá, vypadne, vyhladoví, nebo já nevím, co to všechno psal. A to je prostě takový jako Pepův humor a já se jako
umím sama se sebou dělat legraci a když vlastně i tenkrát mi přišla ta nabídka, tak on se mi úplně vysmál do obliče, jakože co ty tam budeš dělat, ty tam umřeš a takhle, no, takže to byly už brikule před tím odjezdem a jako mě to opravdu spíš jako pobavilo a on je ještě jakoby ten typ člověka, který jako úplně minimálně by někdy jako, to je fakt jednou zaujímavé, kdyby použil emoji, takže jak on ještě to psal bez nějakého toho smajlíku a takhle, no tak o to víc tvrdě to zmiznilo. Hrozně mě bavily ty reakce těch lidí na to. A měla si přesně takovou tendenci mu ukázat, že já to dokážu, jsem tvrdá holka. No. Jo, měla, no. Aspoň jsem překonala. Ten čas, to jsem řekla, že překonám, no. Abych se klapla klapačku. No a jaké bylo přivítání? Vytasil se s nějakým romantickým gestem? No vlastně vyzvedával mě z letiště sám, protože děti byly ve škole, ve školce, což jsem ocenila, protože by si nám ještě takhle rozutekli po té letištní hale. Měl puget, hned velký oběti, já přijela, ještě jsem měla v tu dobu zánět v oku, takže jsem byla nenamalovaná s nateklým okem, prostě úplně hotová po tom hrozně dlouhém letu. A byla jsem ráda, že už jsem jako doma. A on řekl, no ty jsi tam tak pohubla, to tak byl rád. A ty jsi to měla trošku komplikovanější s tím odchodem. Ty jsi vlastně nejdříve nechala, skončila si v té nemocnici, nechala ses ošetřit, ale pak tě poslali zpátky, že vlastně jsi schopná té hry. Ne, oni vlastně jakoby potřebovali taky samozřejmě nějakou příběhovou linku, což je logický, protože nemohl být střih a najednou odnala, jako se vypařila, že jo. Takže jsem tam vlastně přišla, když byl souboj o imunitu. A vlastně jako bylo to takový hrozný, protože já jsem přišla a teď tam všichni jako tleskali. Teď Ondra s nima dělal jako rozhovor, jakože jste rádi, že odnala zpátky. A teď prostě tam třeba Denisa říká, jo, Orny je takový naše sluníčko, jsme tak rádi, že je zpátky. A všichni byli prostě hrozně jako pozitivně naladěný a rádi, že mě jako vidí. A teď já prostě už tam přišla s tím, že vím, že prostě konec. A Ondra to ještě jako zkoušel jako mě třeba nalomit, jakože jestli se to nerozmyslím, ale jako opravdu s těma drákama, prostě to by vůbec nešlo jako fungovat tam. Takže jsem řekla, že bohužel, že to prostě, že to pro mě tahle cesta končí v té hře ze zdravotních důvodů, že mě to fakt jako by mrzí a pak vlastně přišel Pirát, což nevím, jestli jako to si vůbec bylo slyšet, ale vlastně on mě objal a řekl mi, že vlastně to největší vítězství mám doma. Což ta rodina, že jo, no tak to mě úplně dostalo, že jo, takže jsme tam s Pirátem jako v obětí brečeli a pak jsem ještě řekla Ondrovi, že bych chtěla jakoby poslední obejmutí s tím svým kmenem, on říkal, že jako, že se to nesmí, ale že teda mi udělá výjimku, tak jako, že můžem, tak jsme se tam ještě vlastně objímali a já jsem se tak jako na všechny podívala a řekla jsem jim, že ať prostě myslejí celou dobu na to, že to prostě furt jenom hra. Ať to prostě neberou mezi sebou nějak jako osobně a nějak hrozně vyhroceně, protože vlastně, když tam byl ten duel mezi Kateřinou a Denisou, tak prostě bylo najednou nějaký jako dusno u nás v tom kmeni a plno lidí se Denise nemohl podívat ani do očí. A já jsem právě byla takovej ten pilíř tam, který tohle všechno rozbil. Jakože a teď se všichni uklidníme, a chovejte se prostě tady normálně a Denise je prostě úžasná, jako úžasný člověk a už se zase jako trošku sklidněme a tak a vlastně se to tak i stalo, takže já jsem vlastně tam i jakoby rozbíjela takový ty dusný chvilky, které tam začínaly být, takže jsem jim to ještě takhle při tom obětí jako nějakým způsobem řekla. No, protože on je podle mě důležitý jako rozdělit tu realitu života od toho nereálního, co se tam vlastně odehrá, i když to člověka jako hodně jakoby vcucne. No a co se týče toho tvého odstoupení, tak já vím, že jako rozhodně nemůže odstoupit každý. Nebála ses i pokuty? Ne, to jsem se vůbec nebála, protože vlastně všichni, co na tom projektu dělají, tak mě viděli v té nemocnici a viděli, jaký jako jsem brala léky, takže jako já jsem jako to nebylo jako mě to tady nebaví a prostě jakoby končím. A hlavně jako s takovýma
jako prostě s antibiotikama by nikdo opravdu neměl jako sportovat. A dokonce i Martin Cerev říkal, že má nějakého kamaráda, který mu je, nevím, třeba 28 let, a ten právě neuposlech, sportoval a šel na transplantaci srdce, takže to není sranda. A ještě jsem taky samozřejmě zmínila, že nejednou se stalo, že je nějaký prostě opravdu profesionální atlet, ať už to byl fotbalista nebo nějaká jako jiná disciplína, že prostě ty lidi třeba z ničeho nic kolabovali a umřeli přímo na hřišti. A já jsem říkala, a to já nejsem prostě žádný profesionální atlet. A jako mě to nestojí za to, abych já tedy prostě fakt třeba nevím, měla zástavu srdce, protože to člověk neví, co by vlastně přišlo jako další. Jo. Takže jsem si to dlouze promýšlela v té nemocnici, jak to jako bude. A prostě jsem usoudila to, že jako prostě, že zdraví je přednější, než to být třeba o x dílu díl v televizi. Proč? Prostě. Chápu. A co se týče vlastně reakce lidí z toho kmene, tak všichni v pohodě, nebo byl někdo, kdo to úplně nepochopil? No já si myslím, že to pochopili jakoby všichni, protože mě dlouhodobě viděli, že mi bylo zlé. I se mi snažil různě pomáhat, nějakým způsobem se o mě jako měli o mě jakoby starost, jo, třeba když se mi fakt extrémně motala hlava, tak mi třeba přinesli tu vodu a takhle, takže my jsme tam ty vztahy právě měli hodně vřelý. A věřím tomu, že když jsem odešla, tak prostě oni jako věděli, že tam to prostě spělo a že to jenom prostě vygradovalo do téhletý fáze, takže doufám, jako, že tam někoho, ale i kdyby to tam někdo zkomentoval, třeba Radek, který prostě byl naštvaný, že Kateřina vypadla, a třeba tam mohl říkat, hele, to je hrozný, že ta Kateřina šla a vlastně přitom Ornella šla pár dnů po ní. Je to možný, no, ale prostě to je ta hra a to je ten život, který nejde naplánovat nějak extra dopředu. No a když jsi zmínila Radka, tak byl to třeba on, kdo ti sedl nejméně? Nebo jak jsi to měla ty s těmi s ostatními, kdo ti sedl nejvíce, kdo naopak tak nejméně? Tak jako nejméně mi určitě sedli oni dva jako poslední příchozí, protože tam byly jako chviličku a nevím, jako jsme asi úplně jako životně jako jinde, nebo abych to řekla, navíc Radek se tam projevoval trošku jako rádoby chodící Wikipedie, která se do toho pak vždycky jako, to už bylo jedno, jestli člověk řekne slovo slunce a on najednou začal povídat, ano, je to hvězda a bla, bla, bla. Tak už to bylo takový jako otravný. A Kateřina ta zase jako dělá v gastru nebo co, takže tam vyprávěla, jak jsou super kuřpauzy a že jí štvou zákazníci v restauraci a tak jako to mě taky úplně jako netankovalo, takže já jako jsem se bavila asi jako s jinýma lidma a nejvíc mi asi sedla právě, že Denisa, Jen, Martin Sarev, Marty, Pirát. Jo, i ten Mikýř byl super, jakože fakt jako my se měli vážně jako štěstí na lidi a nejméně asi ta Adéla a to ne, že bych říkala, že ji nesnáším a jestli je taková nebo maková, ale zkrátka jako byla mi jako pocitově jako nejdál a na tom jako není nic, jako, že bych na ní útočila, ale prostě to tak bylo. Zmínili jsme toho Mikýře, což je taková kontroverzní postava letošní řady, takže ty jsi s ním měla vztahy dobré. Jo, já jsem s ním měla vlastně vztahy, bych řekla, skoro až nadstandardní. Protože dokonce Mikýř byl ten, který propašoval na ostrov takhle malinký pytlíček v oříšku. Bylo tam asi celkem 5 oříšků a já jsem byla mezi vybranými, kdo dostal jeden oříšek, takže to si velice cením. A já jsem úplně jako pochopila, že on to tam vnímá prostě jako prostě show, že si vlastně i dělá content na svoje sítě a tak, takže pak normálně, když jsme leželi vedle sebe, tak prostě to byl normální obyčejný kluk a normálně jsme se jakoby bavili, když nám byla zima, tak jsme se i k sobě přitulili. A to, že jsem ho vlastně jako na té kmenovce napsala, tak to neberu nějak jako, že bych na něj útočila, ale prostě jsem nechtěla, aby jako vypadl Martin Cerev, protože to je fakt jako taky strašně hodný kluk a mrzlo by mě, že by šlo pryč a trochu mě naštvalo, že zmiňoval, že by ho tam mohl jakoby dát a mohli jsme tam prostě dát třeba toho Radka, který prostě dobře je vysoký, ale jako zase fyzicky se taky jako úplně neprokázal.
A napsala si toho Mikyře třeba i z toho důvodu, že on tam razil tu strategii, která potom jako nezahrnovala tebe? No tak jako... Ono je to jako, že mě, já jsem byla tak jako ví, jako Švýcarsko, takže já jsem se bavila se všema a slyšela jsem jako ty návrhy na ty jména z obou stran a jelikož prostě Denisu mám ráda, tak prostě jsem chtěla, aby tam byla. Zároveň, jelikož jsme stejně, oni všichni říkají, jo, udržet Sonic Man, dobře, my jsme tam měli všechny kluky a nevšimla jsem si, že bychom byli jakoby nejsilnější. I když dobře, ono nám to kolikrát to vítězství vždycky uteklo třeba fakt o vlásek nebo o trochu, ale prostě jsem si říkala, a proč prostě třeba nevyhodit silnější hráče jako už teď, než pak v tom součí, že proč to neudělat prostě zajímavý, takže jsme s tím tak jako koketovali, hlavně s holkama, že proč tam nemít pak třeba holčičí většinu jednou, takže to bylo z toho důvodu, ale určitě to nebylo jako, že bych řekla, že mi byl jako nejdál a že jsem mu neměla ráda, to ne. A přijde ti třeba fér, že on tam vlastně přišel především dělat tu show, ale pak tam máš ty lidi, kteří si tam jdou cílevědomě za tou výhrou. Nemyslíš si, že to bere příliš na lehkou váhu? Ne, mně to přijde absolutně jakoby fér. To samé jako, že mě vlastně přemlouvali 2 měsíce, abych tam šla. Já jsem nebyla člověk, který mu zavolali a já řekla, oh, jo, super, odjíždím. Ne. Vůbec, takže mě to trvalo strašně dobu, než jsem se jako fakt jako srovnala a rozhodla teda, že tam pojedu. A nás tam prostě vybrali, oslovili a je to úplně jiná pozice, než jako, že oni to mají jako nějaký celoživotní sen. Mí celoživotní sny jsou jako trochu jiný. Já to nikomu jakoby neberu, ale zároveň to prostě vnímám, že to prostě televizní show, to není prostě olympiáda, která je prostě seriózní a opravdu tam jde o ty sportovní výkony a lidi se na to připravují prostě třeba klidně celý život. Tohle je televizní show a Mikýř je tam přesně od toho, že je komik a že to prostě má mít prostě grády a on je takovej prostě i povahově, co jsem slyšela jeho historky z dětství, jako jeho učitelka musela hodně trpět, aby šťastná, že on je šťastná základky třeba, jo. Takže nás tam i schválně takhle prostě namixovali, bylo to vidět i na té kmenovce, myslím, že prostě my dva jsme se prostě museli ozvat a psychicky jsme to nevydrželi se k něčemu jako takhle třeba nevyjádřit a je to za mě naprosto v pořádku a myslím si, že je to naopak dobrý pro toho diváka, že to prostě zajímavý, že to není 2 party přemotivovaných dementů, který se tam jako hrozně jako rvou o ten titul. No nutno podotknout, že ta kmenovka byla teda fakt jako vyostřená. Jak ty si vlastně vnímala ty lovce? Chovali se fakt jako nesportovně? Ano, chovali se absolutně nesportovně. Hodně jako věci hrotili. Ono ten jeden díl je sestříhaný ze 3 ze 4 dnů, takže tam rozhodně nemůže být všechno obsaženo, ale prostě chovali se prostě arrogantně, měli furt nějaký narážky, jo, my jsme tam jako si tak šli jako tak na pohodu a oni prostě byli jak blázni, jo. A to se mi jako nelíbilo, bylo to fakt jako vyloženě nesportovní, nepříjemný, i ten vlastně, i to, jak nás jako probodávali těma šípama, mi přišel prostě zbytečně kontaktní a přehnaně agresivní a tak v téhle lince to bylo jako celou dobu a mě vlastně i přišlo ve finále jakoby směšný, že někdo to tam hrotil úplně do extrému, jakože to je prostě největší věc v jeho životě a mně to přišlo prostě směšný. Ty jsi tam snad Filipa nazvala, nějak si to okomentovala, že to je idiot. No, dement. Nejsou to příliš silná slova. Abych řekla pravdu, tak já jsem ani nevěděla, že jsem to řekla na hlas. Já jsem byla, ale to je ten konflikt, ten se vlastně vztahoval k Martimu a to je strašně extrémně hodný kluk. Jakože ten taky nějakou dobu vedle mě jakoby spal a i třeba, jak mi bylo nejhůř, tak mi třeba přenechal svoji deku. To, jak jsem se hrozně třásla a přitom bylo 12 stupňů venku a všechno měl vlhký. Takže to a teď prostě na tohle hodného kluka mi tam někdo bude šahat a říkat nějaký jako vymyšlený nesmysly. To samý prostě o tom Carevovi prostě vůbec nás neznali a prostě
ty kraviny. Nemohla jsem to vydržet, hrozně mě u té kmenovky bušilo srdce a prostě muselo to ze mě ven. Takže ses neudržela. Ne, a vůbec toho absolutně nelitu. Mohla jsem tam toho říct mnohem víc. Jsem se ještě jako hodně jakoby krotila. A to, že on říká, já nevím, třeba tam byla taková nepříjemná situace, jak jsem říkala, ta taková ta holka, jak mě naštvala, jak jsem ji nazvala s křetkou, myslím, že se jmenuje Nikola. Tak prostě ona tam, ona byla soutěžovat, že tam byly ty vajíčka a ona prostě furt narážela strašně na piráta, který byl prostě hladovej jak pes a hrozně mu jako padala, jako padaly ty síly. Fakt i jemu se podlamovaly pak už i jako kolena, jakože mu fakt bylo zlé. A teď ona tam začala povídat, že je vlastně veganka a koukala takhle na nás a říkala, i kvůli tobě, piráte, si to vajíčko dám s chutí a takový jako, jo, měla narážky. A Denisa řekla, že no tak to seš teda fakt veganka prostě. A ten hasič pak povídá, nevím, co si ta Denisa dovolila, děti vůbec nezná a takovýhle věci o ní říkat. A já si pak jenom říkám, víš ty vůbec, jaká je definice slova vegan, co to znamená, jo? Že oni byli úplně mimo a moje poznámka byla na místě. No ty jsi tam celkově hodně jako glosovala ty ostatní. Říkalo se, že jsi i složila takovou říkanku na Jacka. Fakt? No. Počka, tak to jako? Nespomeneš si? Na to si nespomenu. Co Adela říkala, že jsem nějakou říkanku? No já jsem slyšela, že jo. Ale tak nevadí. No to nevím, to si nejsem jako vědomá. Fakt ne, ale... No a jak vlastně jsi reagovala na to chování vůči tomu Jackovi? Mně přišlo, že ho tam úplně jako nenáviděli v tom kmeni. No já si myslím, že to bylo úplně v pořádku, že ho tam nenáviděli, protože Jack je prostě opravdu, když to řeknu kulantně, tak je hodně, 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 hodně svůj. A mít ho v kmeni, to muselo být jako, to muselo být slušně... slušný cirkus a já chápu, že měl třeba jako být nějakou tu jazykovou bariéru, ale on byl strašně otravný. Opravdu jako třeba byla ta výzva, jak jsme jako tři neměli být zapojeni do té výzvy, jak se tam házeli ty pytle do těch košů a on tam prostě musel komentovat každou kravinu, pak jestli má ten mikrofon tam dobře nastavený na sebe, jestli ne, pak se třeba vysvětloval jako ten parkour, nebo jak to bude ta soutěž probíhat. On má 100 podobných dotazů, přitom se ani neúčastní. A on furt, po něj jako člověk ušel na nervy, takže jsem ráda, že jsme ho neměli u sebe. No jak by to dopadlo, když ty bys byla s takovým člověkem? Asi by ho usměnila a bylo by to jako... Nevím, myslím, že většina by se jako překlonila na moji stranu a jak by byla kmenovka, tak by šel jako první. No a byl ti z nich vlastně vůbec někdo sympatický? Jako, abych řekla pravdu, tak ani ne. Protože jako ve chvíli, kdy vidím, že se všichni prostě dostali na vlnu toho agresivního můdu prostě proti nám, tak by tam nebyl v tu chvíli jako absolutně nikdo prostě příjemný nebo sympatický. Ani jsem se na ně, no já se ani nekoukala ani do očí nějak. A když vlastně ty si je nazývala takhle, tak nevadilo by ti, když by na druhou stranu oni nazývali takhle tebe? Tak oni měli na mě furt nějaký poznámky, třeba když se Ondra ptal na to, kdo se cítí v ohrožení a já třeba nezvedla ruku, tak oni úplně, ona nezvedla ruku, to není možný, ona by přece měla jít jako první a tohle, takže jako já jsem prostě, já na ně koukla, říkala jsem si, tak ta hra asi není jenom takhle, že jo. Prostě přišla mi ta, hlavně jak oni to brali fakt jako na život a na smrt. A byli jste úplně vyhraceni, třeba jenom z takovýhle blbosti, že já nezvedla tu ruku, tak já jsem se strašně bavila a mě ty kmenovky fakt, jak mi Kýř řekl, že ho nebaví, tak mě bavili. Víc než ty parkoury, protože ty jejich reakce byly fakt úžasný. No co jsi říkala na tu hádku právě mezi Mikýřem a Tomášem, to bylo, mně to přišlo úplně směšný, jak se tam Tomáš vytočil no de facto zbytečně. To bylo úplně směšný a hlavně to byla ta chvíle, jak se lhal na toho Martilu, že jo? To, že Marty něco řekl prej mimo éter a neřekl. Místo, aby i kdyby to řekl a on to, aby to pro, jako přešel a neudělal si ještě jako veřejně ostudu. Tak on to tam sám na sebe vytáhl a my úplně
Věří, jsem se tomu smál, jakože bože můj, on tohle na sebe sám na sebe vytáhne a pak ta scénka, je to dokonalý. Normálně jsem si to, jak Pepa vydal to Reels na můj Instagram, tak jsem si to musela pustit několikrát a máš jsem se tomu smáli. Úžasná scénka, podle mě nejlepší kmenovka za všechny série, co byly. Myslíš, že to napětí zůstane, že se můžeme těšit i na další super vyhrocené kmenovky? Já si myslím, že to napětí určitě se bude stupňovat, ale nejsem si jistá, jestli tam je někdo tak jako takový střelec, který řekne, co si myslí jako já. Ona jako většina lidí si třeba něco myslí, ale prostě to neřekne nahlas. Takže krom Mikýře, nevím, jestli tam jako všichni budou tak jako upřímní, třeba jako já, že jsem jim to řekla na rovinu. Uvidíme. No, vzhledem k tomu, že jsi tam řídila tím motem, co na srdci, to na jazyku, tak s jakými se potkáváš reakcemi? Já bych řekla, že samý pozitivní. Jakože je pravda, že pár lidí třeba v komentáři napsal, to nejhorší, co napsali, bylo, že jsem zlá, že jsem napsala Mikýře, když prostě za mnou stál a když měl tu imunitu, tak mě tam jakoby nedal. Ale halo, on si tam dělal tu show, takže to víme, jako, že jo. A to bylo jako by jediné, co mi tam napsali zlý, jinak právě naopak je tam hrozná, jako obří vlna vlastně podpory. Hodně i třeba od maminek, že říkali, to jo, jako my jsme tak prostě pyšní, že tam je prostě nějaká máma, že prostě někdo ukázal, že prostě být mámou neznamená být prostě zaparkovaná u plotny a tak podobně. Takže velká vlna podpory, strašně si toho cením a vidím to i na těch obřích číslech, co mám prostě na Instagramu, jako ty dosahy, to je jako šílený, kolik lidí to jako zasáhlo a že tolik lidí vlastně sleduje tu show, jako super, no. O kolik ti třeba stoupla čísla na sociálních sítích? Tak jako mě sleduje jako přes víc jak milion lidí týdně. To mi přijde jako na Českou republiku dost slušný. No, byl to právě třeba i jako jeden z důvodů, proč jsi do toho šla, že jsi řekla, že vlastně zvýšíš tu svoji popularitu? Tak jako takhle dalece jsem asi úplně jako nepřemýšlela, jako opravdu jsem, hlavně pro mě to bylo to dobrodružství, které jsem si chtěla vlastně zažít a to ty asi jako novinářka víš, že jako já nevím, co mám kolem sebe, ale mně se jako píše furt něco celých těch 12 let, takže jako já jsem to úplně jako ani nepotřebovala, aby nejenom byly nějaký články, protože já tam ještě ani nebyla a už se třeba o tomhle spekulovalo a furt jako se něco kolem děje, takže to asi jako nebylo kvůli tomu. Ty sama říkáš, že jsi jako žhavým tématem pro ty noviny. Tak jak dlouho ti třeba trvalo vyrovnat se s nějakými hejty, kterým jsi musela čelit? Tak asi jako nejkrušnější chvíle jsem zažívala, když jsem byla těhotná před 12 lety, kdy vlastně jsem ještě do toho maturovala, takže to bylo takový vyhrocený. Vztah s Pepou jsem neměla dořešený, vůbec jsem nevěděla, jak náš příběh skončí nebo ne. A tak tam jako byly jako, že mi jako nadávali prostě třeba i nějaký lidi jako anonymně na třeba těch sítích. Už tenkrát jsem měla Instagram i jako samozřejmě Facebook, ale Instagram jsem měla taky. No a vlastně postupem času se to vlastně úplně jako obrátilo. Hodně po té výměně lidi zjistili, že vlastně Ornella je prostě normální a i když tam byla třeba zavřená v té kuchyni, tak prostě fungovala. To jako tu výměnu vnímám strašně pozitivně, protože vlastně ani jsem to taky neměla promyšlený nějak dopředu, ale strašný davy lidí. Vlastně my jsme pak šli na ten filmový festival do Varu a normálně davy nás zastavovali na té kolonádě a furt říkali, to je tak dobře, že jste tam šla. My jsme na vás třeba úplně změnili názor. A fakt se to strašně jakoby otočilo, takže vlastně ani teď jako nevím, nikdo, a ještě jsem chtěla podotknout, že za celý roky mi nikdo nic zlýho neřekl do očí. Takže to opravdu, to jsou jenom ty anonymní nějaký hejtři za tím monitorem a to je asi tak jako všechno. Takže napíšou, ale do očí se netroufnou. No a teď už mi ani do zprávy nepíšou. Teď jako, když někdo napíše, tak to píše třeba do komentáře, ale to je fakt jako malý problém. A co jsem se koukala na oficiální sítě vlastně Survivoru, kde by to vlastně, kde nejsou mý sledující a mělo by to být opravdu spíš jako objektivně, jako jsem se
že tam píšou lidi, který fandí různým lidem, že jo, v té soutěži a tak, tak tam byla taky strašná vlna té podpory. Takže jako já jsem strašně příjemně překvapená, že vlastně on je teď jako takový miláček. No a co třeba v minulosti hejty na jako věkový rozdíl s Pepou? Toho muselo být taky ale spoustu, ne? No to asi jako, asi taky ne. To si myslím, že nás předběh Karel Gott s Ivanou, protože ty měli nějaký podobný, jako možná jestli měli o trochu ještě větší věkový rozdíl, takže vlastně ten, jako nevím, ty lidi, co čtou prostě bulvár, tak asi už byli jako u něj zvyklí. Petr Janda taky, strašně mladá žena, Saudek, tohle, takže my jsme byli vlastně už jako x-tej vlastně pár, který má mezi sebou takový věkový rozdíl. A vlastně, když lidi zjistili, že vlastně Pepa nemá nějaký poklad zakopaný někde za barákem a že vlastně ke mně přišel se dvoma igelitkama, protože všechno nechal své bývalé ženě, tak pak se řekli, aha, tak ono je to asi doopravdická láska, tak už hejtovat nebudem. Každopádně zpátky k Survivoru. Ty jsi říkala ve svém medailonku, že když jsi zvládla dětství se svojí mámou, tak zvládneš všechno, i Survivor. Jak jsi to myslela? Co bylo vlastně nejtěžší na tom tvém dětství? Tak já v první řadě strašně jako zpětně lituju toho, že jsem tu větu vůbec vyslovila. Protože jako my při tom natáčení jako se bavili víc ty ukázky, jo. To prostě se natáčelo celý den, aby jako lidi viděli. Takže tam toho textu bylo hrozně jakoby moc, to jsem si vlastně říkala s tím reportérem. A oni tam teda vypíchli jakoby tohle a já jsem vlastně došla jakoby k tomu, že prostě už tý mámě prostě nechci dávat nějaký jako záminky k tomu, aby ona zase na něco jakoby reagovala. Už mě to prostě, jako já to mám jako uzavřenou záležitost, absolutně mě to nebaví, myslím si, že ona už toho navykládala jako milion, že už nejde ani podle mě co kolem toho vymyslet, fyzicky jsem ji neviděla 6 let, vůbec jako ani neviděla ty svý vnoučata, že okrom Quentina před těma lety a naše životy už jsou prostě úplně jakoby jinde a mě to opravdu jako už fakt strašně jako obtěžuje, jako co řekla, neřekla. Já jako k tomu už asi dodám jenom to, ať si prostě každý člověk dělá o tom obrázek sám. Já opravdu nejsem v pozici, abych se tady jako hájila, obhajovala anebo něco vysvětlovala. Protože to už je úplně jako mimo. A neměla si třeba, protože pořád jako já si říkám, že je to máma, tak jestli si neměla občas jako tendenci, i když třeba ví, že by to nešlo, jako setkat se s ní a nějak jako urovnat ty kontakty? Tak jako tam bylo x podle mě za těch let jako nějakých třeba příležitostí, kdy si to mohlo nějakým způsobem jako třeba nevím, pojmout, ale prostě tady to jako nepadlo na ovnou půdu, takže to je úplně jako mimo, no. Ale samozřejmě, když vidím svoje třeba, nevím, spolužačky, kamarádky, který mají prostě mámy, který prostě tráví čas, jak s nima celkově s rodinou, tak i s vnoučatama třeba i pohlídají a tohle, tak jako mě to mrzí, no. Že vlastně jako vy víte, že máte prostě někde vlastně hypoteticky babičku, která je v aktivním věku, jo, a mohla by nějakým způsobem fungovat, ale vlastně to jakoby je úplně všechno jinak, tak rozhodně to není nic, co by se mohlo závidět, naopak. A mezi vámi tam vlastně panovaly ty neschody už jako nějak od toho dětství, nebo to až jako vyeskalovalo díky štikám? No já bych to už fakt jako nerozebírala, protože já už jsem to říkala jako i několikrát a já vážně už nechci vytahovat nic z minulosti, i to, co jak bylo, protože já nechci prostě zase číst nějaký její jako reakce. Fakt už to mám jako uzavřený a prostě, jak se říká, akce udělá reakci a já už prostě tu akci jako nechci jako dělat.
Chápu. No a co máš vlastně teďka v plánu? Ty už jsi byla teda ve výměně, teďka Survivor, tak co přijde dále? No jako já už, úplně já nejsem žádná vymetač reality, že jo, to je jako nej, to bych jako takhle chtěla říct. Hlavně Survivor beru jako, to je fakt jako celosvětový takový fenomén. A co jsem koukala prostě i na ty, jako nevím, třeba ty americký, australský, vlastně ty verze, tak jako tam jsou opravdu jako totální jako hvězdy a olympijský vítězové toho, takže to pro mě jako byla úplná čest, jako že tam, že si mě vlastně vybrali a že tam můžu být, můžu si to vyzkoušet, ale určitě jako neplánuju žádný další jakoby reality show, mě prostě jako živě primárně jako ty mý firmy a tomu se jako naplno věnuju. A tohle prostě pro mě byla jako taková zábava, únik jako z reality. A koho typuješ na vítěze, anebo komu bys to přála? Tak já bych to přála nějaký ženě, protože by bylo strašně osvěžující, kdyby vyhrála žena a prostě jsme to trochu těm chlapům natřeli. A myslím si, že slušnou šanci má ta starší paní, který jsme, my jsme jí říkali teta, jo. Teď úplně přesně nevím, jak se, jestli se jmenuje Jana. Jana. Jo, Jana. Tak ta mě hrozně překvapila, protože ta jako její fyzička je úžasná. Ty souboje, když prostě tam byl třeba i proti ní nějaký chlap z našeho kmene, jo, já nevím, Pirát, Mikýř, tohle, tak je úplně převálcovala. I jako v silový části, jo, tam bylo třeba zvedněte nějaký železa, ona to zvedla jak nic, byla strašně rychlá. Takže a je hodně jako namotivovaná. Musím říct, že z toho kmene lovců bych řekla, že je jako ta normální, jo, že i když je namotivovaná, tak je to furt taková ta slušná verze té motivace a nebyla jako, že by tam třeba trousila takový ty nechutný poznámky, zlý, tak to ne a myslím si, že ta by se mohla dostat daleko a možná to i vyhrát a přála bych jí to. A tam, když bys měla změnit někoho z Titánů? No tak to si myslím, že nevím. Vůbec nikdo z Titánů. Myslím si, že jako abych řekla pravdu, tak já si ani nejsem jistá, jako jestli by tam někdo chtěl vyloženě jako vydržet až takhle jako dlouho. Jako opravdu jsem tam od nás neslyšela nikoho, že by třeba řekl, jo, já jsem sem prostě přijel to prostě vyhrát, jako třeba v minulosti prohlašovala Kudosaky, jo, prostě přijel jsem to sem vyhrát, takovýhle ty hlášky, což jsem ráda, že jsme tam neměli tyhle ty budovatelský jako výroky, protože to mi přijde úplně hrozně otravný. A nevím, no, možná kdyby, tak možná jestli Pirát, ale zase, ono, když mu chybí těch 20 stejků denně, ono to je taky trošku špatný. No a jak často tam vlastně padaly právě ty řeči, jako já odstoupím, tohle mi za to nestojí. Ty jsi říkala, že jako to tam snášel. Ne, to tam jako někdo takhle neříkal, ale je pravda, že když jsme měli krušní chvíle a měli jsme hlad a zimu, tak jsme si normálně říkali, protože jsme věděli, že prostě únor, že jo, březen a tak, to jsou prostě takový jako za mě hnusný měsíce v roce prostě v Čechách, jo. Teď ještě jak je málo toho sněhu a není to pořádná ta zima. Tak jsme si třeba říkali, a nebylo by ono lepší, kdyby jsme tam byli v té zimě na tom bahně a došli si třeba k babičce na svíčkovou. Nebylo by to bývalo lepší a vysvobození, ale byly to jenom takové prostě řeči, že jsme jako mysleli na ten domov a tak, no. Takže to bylo celý, ale takhle vyloženě, že by to tam někdo říkal, tak to nikdo neříkal a v tomhle směru Adela kecá. No a moje poslední otázka, když bys to měla vlastně shrnout, tak co ti Survivor vzal a co ti dal? Tak určitě mi vzal plno vlasů a hodně, nevím, hodně mě to stalo asi jako nervů, ale i přesto převažuje ta lepší emoce, protože mi to dalo do života ty nový lidi, jo, se kterými jsem se jako fakt sedla a určitě je chci vidět jakoby znovu a věřím v to, že budeme v kontaktu, nechci tady říkat takový ty klišé věci, jo, jsme přátelé na život a na smrt. To ne, ale prostě potkala se parta lidí, každý z nich byl prostě úplně z jiný sféry, prostě já bych třeba asi nikdy nepotkala
Piráta Samuela, protože jeho sport nesleduju, je na mě moc brutální. A vlastně jsem prostě zjistila, že i takovýhle bojovník, který prostě působí, jo, to je prostě tvrdý bojovník, říká se třeba o nich, že nejsou třeba ani tak bystrý, že jo, co si budeme. A vlastně já jsem teda člověk, který nemá předsudky a o to víc mi to dokázalo, že je to správně, protože on mi třeba dokázal, že je strašně něžnej, citlivej, hodný, jakoby chlap, hrozně myslící na rodinu. Pak, že Marty prostě mi vyprávěla taky o svém životě, jo, nebo Sebastian, jak prostě vyšel z dětského pokoje, neměl nic, měl nějaký dluhy, jak se z toho dostal, jak ty cesty jako byly těžký. V podstatě každý z nás si zažil fakt těžkou nějakou cestu a jsem ráda, že byly takhle otevřený a těším se na ně. Takže to mi určitě nejvíc dalo to setkání s těma lidma. Mrzí tě to v tomhle ohledu, že jsi tam nestrávila víc těch večerů u toho ohně, už když jste ho měli? No to určitě, jako já, kdyby mi nebylo zlé, tak určitě bych tam chtěla jako strávit víc dní. To jako stuprocentně, protože je to zajímavé, i jak se ta soutěž jako vyvíjí a prostě jsou tam ty spekulace. Samozřejmě pak by došlo už opravdu na nějaký velký ty asi třeba aliance a tak, takže by to bylo za mě zábavný prostě si třeba s nima trošku hrát jako s figurkama a i tomu Mikýrovi trošku jako obrátit hru, jako tohle by bylo zábavný, ale furt bych je vnímala jako, že jako přátelsky, i když my jsme si pak zahráli teda tu hru na tvrdo. Takže nelituješ a šla by znovu do toho? Jo, šla a určitě, co bych změnila, je to postavení té první výzvy na ten oheň. Šel by tam Mikýř a možná Cerev, ale prostě hlavně by tam šel ten Mikýř, protože, a nebo Mikýř s Pirátem, prostě ta Ivanka možná byla trošku kámen úrazu a od toho ohně to se mnou šlo vlastně jako trochu do háje, no, takže šla bych znovu, ale první výzvu by tam byly jiný lidi v tom finále. Tak jo, já moc děkuju za rozhovor. Děkuju za pozvání.